5, 4, 3, 2, 1, start. Pravá 2 dlouhá 30. Levá 2 řeže váže pravá 2 do levý 2. Váže pravá 3 dlouhá přes horizont 50. Levá 4 dlouhá bacha stromy. Váže pravá 2 do levý 1. Do pravý 4. Váže levá 4 dlouhá, otevřená, utáhne. Do pravý 2 přes horizont, řeš, váže levá 2, 50. Pravá 3 dlouhá, přes most, váže pravá 2, 50, bacha, pravá 2 úzká, řeš do levý 4. Váže levá 2 dlouhá, do levý 3, do pravý 2 dlouhý přes horizont, do pravý 3 přes horizont, do pravý 3 přes horizont skočí, do levý 2 přes horizont skočí, 30 pravá 3 přes horizont skočí, do levý 5 dlouhý přes horizont. Váže pravá 2 středem, do levý 6 bacha stromy. Váže horizont, do levý 2 dlouhý, do horizont váže pravá 5, do levý 2 dlouhý, váže pravá 2, utáhne 5. Váže levá 2, do pravý 1, 50. Pravá 4, dlouhá, otevře, 30. Pravá 2, do levý 5. Váže pravá 5, bacha stromy, 30. Levá 5, 30. Levá 3, dlouhá, utáhne 5. Do pravý 2, 30, pravá 2 přes horizont, řeš. Váže levá 5, dlouhá přes most. Do pravý 2, váže levá 3, dlouhá přes horizont, řeš. Do pravý 2, váže dlouhá levá 2, 100. Levá 4, dlouhá, otevře přes horizont, skočí, 30. Pravá 3, dlouhá. Do levý 2, 70. Pravá 4 dlouhá. Do
Levý 2, váže pravá 1, 30. Levá 4, úzký. 50, levá 2, váže pravou 5 na asfalt. Do pravý 2, do levý 3, řeš přes bránu. 30, levá 6. Váže pravá 6, úzká, do levý 5. Váže pravá 2, dlouhá, 70. Váže levá 4 přes horizont. Váže pravá 2, do levý 5, dlouhá, bacha, stromek. 30, pravá 2, do levý 4, dlouhý řeš. 50, pravá 2 přes rozcestí. Pravá 4, dlouhá. Do dlouhá levá 2, váže levá 2, horizont, 200 cíl. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, start, 30, levá 6, dlouhá, do pravý 2, dlouhý, 30, pravá 3 přes horizont, do levý 2, 70, levá 5, dlouhá, středem, 100, pravá 4, dlouhá, utáhne 5, 70. Pravá 2, do levý 3 utáhne. Váže pravá 4, 100. Levá 4, dlouhá, 50. Skok středem, do přes horizont skočí. Přes horizont skočí. 30, skok, 70. Levá 5, utáhne. Váže pravá 2, do levý 6. 30, pravá 5. Přes horizont, do levý 6, přes koleje středem. Sto 50, skok do pravý 2, přes horizont skočí. Váže levá 2, do pravý 3, váže levá 2. 100, skáče do pravý 2, do levý 2, dlouhý přes horizont, 100, levá 2 vnitřkem, 100, pravá 6, 70, pravá 6, dlouhá přes horizont, bacha, stromy, 30, levá 5, dlouhá, levý 4, dlouhý přes horizont, 30, pravá 5, 70, horizont do pravý 4, dlouhý, váže levá 3, přes horizont skočí, do levý 2, přes horizont skočí, 50, pravá 3, dlouhá, do levý 5, dlouhý, váže pravou 5, dlouhou přes horizont utáhne. 50, levá 2 přes horizont, 30, pravá 3, do pravý 4, dlouhý přes horizont řeš. Váže levá 2 dlouhá, 50, horizont 30, levá 4 řeš. 30, pravá 3 přes horizont otevře. Váže levá 2 do pravý 5, dlouhý přes horizont. 70, pravá 4, váže levá 3, do levý 2, dlouhý, 50, levá 4, dlouhá, cíl, 30, pravá 4, stop. Pět, čtyři,
3, 2, 1, start. 100, pravá 6, dlouhá středem. Do pravý 2, dlouhý. Váže pravou 3 přes horizont, zúží 70. Kope do levý 4, dlouhý. Váže pravou 4, dlouhá, otevřená 50. Dlouhá levá 2 přes horizont, váže středem na úzký most. Váže pravá 2, 50. Levá 4, dlouhá, přes horizont skočí, 50. Pravá 2, do levý 3, přes horizont. 50, levá 5, dlouhá, utáhne vnitřky. Přes horizont skočí, 100. Váže levá 2, 30, pravá 2 na horizont skočí, 30, pravá 2 dlouhá. 50, pravá 2 přes horizont skočí, do levý 5. 50, levá 5. 70, pravá 5. 70, levá 4 dlouhá přes horizont řeš, do pravý 3 přes horizont, 100. Levá 5 dlouhá přes horizont, do levý 4 přes horizont. 50, levá 2. 30, levá 3, do pravý 5 dlouhý. 120 středem. Váže pravá 2, do pravý 3 přes horizont. 50, levá 3, 70. Levá 4 za kámen. 30, pravá 2, váže levá 2, 50. Levá 4, dlouhá. Do pravý 4 řeš, bacha stromy, 50. Pozor, pravá 4, dlouhá, zúží středem. 2 přes horizont skočí, váže pravá 2 středem na horizont skočí, váže pravá 2 do levý 2 přes horizont skočí, do pravý 2 dlouhý. Bacha skok, váže pravá 2, váže dlouhá levá 2 přes horizont. Váže pravá 2 dlouhá přes horizont dřeš. Váže pravá 2 dlouhá 50. Levá 4 úzká, bacha stromy. Váže pravá 5 dlouhá přes horizont středem, 50. Levá 6. 50, pravá 2. Váže levá 2 dlouhá, utáhne přes horizont, 30. Pravá 5 dlouhá, utáhne přes horizont, 30, levá 4. Váže pravá 2, do pravý 3 dlouhý, utáhne. Do levý 4 dlouhý, 50. Levá 4 dlouhá, otevřená. Do pravý 2 váže, pravá 2 přes horizont skočí. 50, levá 3 dlouhá, utáhne a zúží. Do pravý 3 dlouhý, otevře. 70. Pravá 2 přes horizont dřeš, do levý 2 přes horizont dřeš. Váže pravá 2 přes horizont, 100. Přes horizont středem skočí, 50. Pravá 3 dlouhá přes horizont. Do levý 4 dlouhý středem. Do pravý 2 dlouhá levá 2 cíl. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, start. 100. Levá 2 váže, pravá 2, 70. Levá 2, 50. Pravá 5 na šotol. Váže levá 4. Do pravý 4.
váže levá 2, 30, pravá 4 dlouhá, 50, levá 4, 6 horizont, 30, levá 5, utáhne přes horizont, bacha stromy. Váže levá 2, do pravý 2 přes horizont skočí, do pravý 3 dlouhý utáhne středem, bacha stromy, přes horizont 30, pravá 4 středem, bacha stromy, váže levá 2 dlouhá, otevře 30. Pravá 4 dlouhá, otevře přes horizont 70. Levá 2 přes horizont 50. Kope přes horizont, skočí 30. Levá 2 na horizont, váže pravá 3. Doleví 3 přes horizont, vnitřkem skočí 50. Horizont váže pravá 2, 30. Levá 4 přes horizont, otevřená. Do pravý 2 váže pravá 3 dlouhá, bacha stromy. Skok 30, levá 2, doleví 4 přes horizont, dřeš, bacha stromy. Váže pravá 2 přes horizont, doleví 3 dlouhý. 50, pravá 2 dlouhá, přes horizont, kope, 50. Levá 2 doleví 3, utáhne. Váže pravá 2, 50. Levá 3 přes horizont, skočí. Váže pravá 2 přes horizont, 30. Skok na asfalt doleví 2. Drž se vlevo. Váže pravá 2 přes křižovatku, 50. Pravá 2, váže levá 4, dlouhá přes horizont, šotol, bacha stromy. Přes horizont, drž se vlevo, váže levá 4, dlouhá. Do levý 2 středem, do pravý 4, dlouhý, utáhne do úzký, bacha šutry. Sto, zúží. Bacha pravá 5, zúží. Váže levá 3 dlouhá, otevře přes horizont 30. Pravá 2 přes horizont středem 100. Pravá 3 dlouhá 50. Levá 2 přes horizont na most středem. Levý 2 váže levá 2 přes horizont. Váže pravá 3 přes horizont 50. Levá 3 dlouhá přes horizont do pravý 2. Přes horizont středem na úzký most, bacha do pravý 4. Přes horizont skočí do pravý 3. Skok přes most středem 50. Pravá 3 váže levá 2. Do pravý 2 dlouhý 100. Levá 2 přes horizont, do pravý 4 dlouhý. 100. Pravá 3 přes horizont, do levý 2. 30, levá 2 přes horizont, řeš, váže pravá 2 dlouhá. 30, levá 3 dlouhá, utáhne, bacha stromy. Váže pravá 4, utáhne přes horizont, bacha stromy. 100. Pravá 2, 50. Levá 3 přes horizont, zúží. Váže pravá 4 dlouhá, utáhne. 50, dlouhá, levá 2, utáhne cíl. Padesát, stop.
5, 4, 3, 2, 1, start. 100. Levá 3, 50. Pravá 3, dlouhá, široká. Padesát, pravá 5, dlouhá. Do levý 2. Váže pravá 2, dlouhá, přes horizont, skočí středem. 70. Pravá 5, dlouhá, utáhne přes tunel. Váže levá 5, 50. Levá 2, váže pravá 6, dlouhá, středem. 30, levá 2. 50, pravá 2, dlouhá, utáhne 4. 30, levá 2, přes bránu. Na skok váže skok, 50. Pravá 2, váže levá 4, dlouhá. 70. Pravá 4, dlouhá. 30, pravá 2, přes horizont, utáhne 5. Váže levá 4, dlouhá. Do pravý 4. Váže levá 2, přes horizont skočí. Přes horizont skočí 30. Skok, váže levá 2, přes horizont skočí, utáhne. Váže pravá 5, dlouhá. Do levý 2, dlouhý řeš 30. Dlouhá, pravá 4. Do levý 2 přes bránu. Váže levá 2 přes horizont, 50 cíl.